Tak já vás vítám u dalšího dílu z hry Darkest Dungeons Community Modpackem. No a mám pro vás opět Fungonovou postavu. Je to několik dní stará, ani ne. Je to Ironclad, ten parání, nějaký steampunkový kouřící stroj. Nazval jsem ho Steam Machine, že myslím, to se k němu hodí. Takhle, ne, botina nedáme. A tady na druhém místě vykrádačka hrobů Selina, Psovod Neot, a Picardka, antikvariantka Vetešnice, která bude léčit. Cetky jsou rozdány, jdeme tady do ruin. Nakrátko, protože nevím, jak to funguje, ten. Jak jsem to... To je krátká, to je dlouhá. Šortka je tady. Tady do pahorkatiny půjdeme, tak. Jsem select. Tak. Tři. Čtyři klíčky. Klasicky čtyři vody. A vezmu si 8 pochodní, by měl stačit. A jdeme na to. Jsem hodně zvědavý, jak ta mašina funguje. Steam Machine. Uvidíme, jak to půjde. Jo, krátká. To je pěkná. Já se povedla. To teda obří stroj, div, že nezabírá dvě místa, ale parání práce od moderu. Ajajajajaj. Na to nešát, radši, na to nešát. Pojď. Co tohle to je? Je to zavřený? Klíček funguje, tak. To jsem rád. A je tu hned bitka. S pavoukama. Uvidíme. Mašinu v akci. Brzo. Tak, vyjedete. Chlapi, vyjedete. Nechte mu taky jedno. Tak, jistě. Tak to je úplně. Běc. Nevadí. Otevři si to. Potřebuji ty bonusy jako sůl, všechno je drahý tyhle ty hře, stejně jako v reálu, tak. Jo, tady přisvítíme zrovna. Mašina jede. Jede mašinka, kouří se jí z komínka. Prázdná místnost, výborně. Myslím, že s touhletou přímé monstrem, není žádný strach chodit tady. Darkest Dungeon, tak pojď. Pět věcičky. Pochopitelně. Především o penězích. Když mě to bude nutit, tak budu sbírat jenom ty rekvizity. Tak pojďme. Takhle na tebe. Pokousej toho hubáka zmutovaného. Jo, označ ho. Bejka. Jo. Označí tady Selinu. Pojď. Jo, vedle. Ty chlape. Za 9. Ejajaj. Tady budeme brzo se hnedka léčit. Tak.
pozor na to. Jen ty houby jsme se zbavili aspoň. Ujujuj. Už vypadá krizovka tady. Za dva. Škoda. Tak na označenýho výpad. Ještě ho označ. Co on ještě... Aha! Můžu říkat... Nějaký debuff. Tady dáme pro jistotu radši oblast. Pěkně. Vyhnutí výborně. Změť. Pojď. Čo? Vedle. Pokousej. Tak. Jej, to je léčení. Malé. Tebe zabijem. Tady radši poléčím. Joj. Z toho chytnu nějaký kašel. Tak to byla napínavá bitka. Pavučinka. Watch your step. Ne. To... Eliminujeme hnedka zárodku. Tak další bitka se smrtkama. Hlavně ty na ten stres, vyřadit provozu. Co tohle to dělá? Tak ukaž se. O, krásně. Na přitažení. Tohle odolala naštěstí. Další. Neříkej, že ho otáhneš, takovýho obra. Do bříška mu jen udala, tak. Uf, Chris. Takhle. Dvě jednou ranou. Ach, výborně. Třetí padla. Vedle. Tady takhle. O, pěkně. Za osu. Pojď do ní. Ne, že by mi vadilo, že umráčený, ale... Vyhodím ty obvazy a teď nevím, co tady ty fontánky dá, tak... Jo, krásně jste spadl. Výborně, a tak se vrátíme. Tady přisvítí. Na tom světlo velice zlé. Ale my to musíme proběhnout. Teď si tady funí pěkně. Jdeme. Jo, to už dojdete. Přisvítím až na další cestu. To byste měli. Luxus. To, luxus tady v té hře se nemůže člověk moc dovolit. No, tak
si tam hrábni, no. Krváci, no. To je přesně ono tady. Prostě jedno selhání a přijde i smrt, no. Přisvítím teď až luxusně, teda jsem už přehnal. Ještě tři místnosti nás čekají, tady prázdná, když jsem naskočil skauty, ale bude bitka. A vidím bitku, tak tak. Ja, tyhle ty potůrky. Na vás prostě čeká, to je úplně jasný. Komár protivnej, tak. Ten ho pokousal. Ej. Tohle my nemůžeme nechat. Přetrávit. Jajajajajaj. Uši budou chuděrku mořit. Chytají selinu. Ta to sice vydržela. Komár už je pryč. Tak jdeme na to, odstraňovat stres. To by v celku šlo. Takhle. Na vás. Aj! Ten zpratek. Už jsou tady komáři. No. Máš trochu. Ožehneme vám přidýlka. Za 4 kryty, výborně. Hej, odběr krve. A další nálet. Krása. Dva jednou ranou. Takhle to má být. A jdeme ještě jednou. Ten stres nechceme. Tak sobě za 8, výborně. Jo, vedle. Přitom ta by tak sedla. Tomu tlustýmu komárovi. Teď ti daj. No. Teď ti daj. Co? Ještě stres. Na chodinku ve tešnice. Ještě jim omráčej. Takhle na vás. Tak, taky tě omráčím. Neboj. Tady nemůžeš, nemůžeš ani dát tady injekce na sněh a ho zdebuffy, tak co ty? No, ty tady můžeš jenom kousnout. No. Hodně věcí, ale, místo není. To teda, to je zle. To je velice zle. Vyhodím, co jde. Jdeme dál. Netka. Půjdu asi pod mě. A ještě tady bude pochodeň. Výborně, když si přisvítíme, tady vyhodím poslední lopatu, protože tady to vypadá, že překážka už nebude. Výborně, pak ty můžu vyhodit. Teď co pak tady? Proč je? To je ono. Ach, tady. A vezmu si tu cetku na prodej.
použiju ty kosti taky. Tady na tu bitku poslední. Tak, vydáme. Konec, nekonec, jdeme dál. Není světlo, není, není, není. Ha! Zas tyhle ty potvory. Ha! Už je tady karmínový prokletí, tak. To hrozně rád, úplně miluju. Tak jdeme na to. Pokoušeme, co jde. Tak vás trochu ožehnem. To nechci, ten stres. Ne, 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 tebe potřebuji posunout. Tak, a zlikvidujem. Takhle. Tak podívejme, co to dělá. Jdeme na to. To moc nebylo toho stresu. A jdeme na to. Ještě tady ten tlustej komár. Ajajajajaj, ten stres. Nám ji omráčil. Juf! Je! Ještě přizabije. Tak nic, tak máme kousek, no. Destroyed. Foolish horrors. Brought low and ty kosti jak věc vyhodím. Pojď, čistý. Ty si šáhni. Najď tam něco. Podívejme se. A je to vše? Tak stroj přežil, no. Když ta vetešnice, ta kritikuje, jaká vypadala mizerně. No. Hlavně, že všichni hrdinové vydrželi za tu náročnou výpravu. Máme se, co ještě přijelo, je tady další nová postava. Guardsman. Výborně. Nechte to, že jo, za... Kolik já mám těla těch? Tohle se mu bude hodit. Sbírka už se rozrůstá. Tady ty můžu vyhodit.
to by bylo pro dnešek vše. Představení toho Ironclada, tak naštěstí nám ta mašina vydržela. Díky moc za shlédnutí, díky všem. Děkuju za podporu a zase příště tady u mě u Darkest Dungeons mody s nějakou novou postavou. Ještěho stále vybírá, modařská scéna neustále chrlí jednu parádní věc za druhou. Jeden lepší mod než druhej. No ale každopádně vy se mějte fajnově a zase příště tady u mě. Naschle.